Hezký den, milí diváci. Dovolte, abych uvítala po trochu delší době mého velkého oblíbence Jana Piňose. Ahoj Honzo, buď u nás vítán. Ahoj. Ty jsi můj velký oblíbenec, já ti říkám rytíř. Takový ochránce přírody, ochránce svobody, lidských práv a svobody. Je toho v podstatě víc a já myslím od té doby, co jsme tady spolu seděli naposled, to už je nějakých pár let, 4 roky možná, tak si vlastně své působení od ekologie rozšířil ještě do daleko většího spektra. A já bych si o tom s tebou moc ráda popovídala. Ty jsi nejenom přírodovědec, ale za chvilku se to všechno dozvíme. Takže buď tady vítám. A moc se těším na naše povídání, protože já myslím, že nejenom já, ale i spousta diváků tím moc fandí. Tak čím začneme? Začneme tím, že jsme se tady viděli před 4 lety a že tenkrát teda jsme si povídali hodně o Šumavě, vůbec o české přírodě, o přírodě jako takové, jak je důležité ji chránit a co je důležité pro ní dělat. V té době se hodně změnilo, že? No, zaprvé děkuji za pozvání a děkuji za rytíře. Toho si fakt vážím. Teď si. A 4 roky se zdají jako úplný pravěk. Čas letí rychleji než v minulosti, jako by se stále zrychloval. Ano. A myslím, že v uplynulých 2¼ letech prožila země a my všichni na ní, že jsme prožili opravdu velice transformační čas. I můj život se během té doby zásadně změnil a život mých přátel a lidí tak kolem, které vnímám. A já jsem se posunul od ekologické práce vlastně ke svým kořenům. Já jsem začínal v takovém měkkém disentu ještě před listopadem a i tehdy jsem hájil lidská práva pošlapávaná tehdy socialistickým státem. A takže jsem obsal takový oblouk a po 30 letech ekologické práce teď hájím lidská práva a zdraví v takovém týmu, který se jmenuje Iniciativa 21. Kterou si sám založil? No, spolu založil jsem ji s lékaři, právníky a psychologi. A vlastně bych k tomu mohl říct, že celý život jsem se pohyboval tam pracovně a svou aktivní angažovaností ve veřejném prostoru, kam mě to nejvíc táhlo intuicí. A kdybych to měl nějak nejjednodušeji popsat, co je společným jmenovatelem toho, kam mě to táhlo, tak to byla ochrana, obrana života. A tou obranou, ochranou byla pro mě příroda, protože jsem přírodovědec, od malička jsem vyrůstal v přírodě, miluju ji. A zároveň příroda byla z mého vnímání tou nejpotlačovanější, nejutiskovanější vlastně entitou na Zemi. Takže jsem si sice odskakoval během let k různým humanitárním a prodemokratickým kampaním, které bylo potřeba, nebo jsem dělal komunitní projekty. Ale ochrana přírody a ekologická práce byla vždycky tím leitmotivem hlavním. Ale od počátku covidové krize se stalo něco zásadního, co všichni vnímáme a co pohnulo i s tou mojí dráhou, protože jakoby se ten útisk globální, to ovládání a ničení země, kterou civilizace pustoší, vlastně už se stále zvyšující se intenzitou stovky let, tak jakoby se vlastně tenhle ničivý přístup obrátil proti lidem samotným a lidé vlastně, a to ovládání, kterým ovládali lidé přírodu, tak začali používat navzájem mocní tohoto světa proti nám, běžným lidem. A když jsem vnímal, že vlastně v celém přístupu naší vlády, ale vlastně vlád celého světa,
vlastně nejde o ochranu zdraví primárně lidských životů, ale že tam jde o manipulaci s fakty za účelem vytváření strachu a ovládání lidí, tak vlastně mě to od ekologické práce nějakým způsobem zase přivedlo zpátky k těm mým kořenům, řekněme, nějaké politické a práce pro lidská práva, demokracii. A je to zase ochrana života, ale v jiném smyslu. Vypadá to paradoxně, že přece opatření vlády, všechny restrikce tady přece byly pro ochranu zdraví přece, ale já jsem hluboce přesvědčený, že vlastně vedli proti zdraví našemu a proti samotné v podstatě života. Já bych to nazval takovýma dvěma zkratkama. Já jsem v dětství miloval knížku, kterou jsem někde našel v knihovně svých rodičů, Erich Fromm, Umění milovat, taková uzonká knížka, která vyšla omylem někdy v 70. letech. Nevím, jak mohla režim tehdy připustit takovou knihu. A v té knize, z té knihy mi utkvěly celý život dva zásadní pojmy, biofilní a nekrofilní. Něco, co podporuje život a něco, co směřuje proti životu. Tak mně vlastně připadá celé to tažení vlád proti covidu, ten boj s covidem, mi připadá jako skutečně velmi nekrofilní věc, takže proto stojím na druhé straně. Určitě se nasbíral hodně zkušeností i zážitků během těch dvou let, protože ona ta doba byla nesmírně náročná i co se týče názorů, jelikož lidi, kteří byli přesvědčeni sami o sobě, jak moc milují svobodu, tak třeba sami sebe přistihli, že se bojí. Že se bojí nějakým způsobem, že ten systém pracoval s naším strachem, nebo prostě ze strachy jako takovými, ať to byly existenční nebo strachy ze smrti. A že to byla náročná doba pro každého. I že si člověk musel uvědomit, jak moc, nebo že si sám musel přiznat, že má v sobě spoustu strachu a že některé ty restrikce a vůbec jako opatření vlád, že rezonují s jejich strachem. No určitě strach v tom všem hraje klíčovou roli. Přesně tak. O tom jsem přesvědčený od počátku. Ano. A já jsem měl to štěstí, že bez informací odborných, bez studia mi bylo nějak dáno od prvních dnů covidu vědomí z hlouby intuitivně, oč tu jde. Já jsem vlastně nepochyboval od samého počátku, co je zatím, že zatím není skutečně ochrana lidského zdraví a že to celé nesmírně nafouklá obrovská bublina. Toto jsem na začátku tušil. Takže já jsem se strachem svým vlastním vypořádávat nemusel. Možná to zní pyšně, ale je to tak a myslím si vlastně, že lidé, kteří mají nějaké hlubší napojení na kolektivní moudrost, nejen lidskou a vědeckou, na tu skutečně podstatnou, takže tito lidé na tom byli podobně. Mm-hmm. Zjišťuju to postupně během dvou let od přátel, že ta tajemná dělící čára, která vede mezi lidmi, kteří prohlédli kriticky tuto bublinu covidistickou a mezi lidmi, kteří podlehli oficiálním dezinformacím vlády, protože se ukázalo, že všechny vládní informace po krátkém čase, ty zásadní, se staly dezinformacemi, tedy mýty. Takže vlastně to, co lidi spojuje, ty, kteří prohlédli, takže vlastně to, že pracují primárně srdcem a ne hlavou. S intuicí, že? S intuicí pracují, protože jsou napojeni na kolektivní vědomí. A ti lidé, kteří pracují převážně intelektem, až příliš důvěřují západní analytické vědě, kteří pořád sledují média, důvěřují médiím, tak ti lidé na to hluboce doplatili, protože se stali obětí obrovských manipulací. A můžeme samozřejmě se dohadovat, nakolik byly záměrné a nakolik byly vyvolané skutečnou neznalostí politiků a novinářů. To ať si každý přebere sám.
Tak, ale zpátky ke strachu, myslím si, že skutečně strach je tím klíčovým momentem, který dovolil, aby politici takto brutálním způsobem zmanipulovali miliardy lidí po celé zemi. Že člověk, který je opanovan strachem, tak se chová úplně jinak. Vymění svoji svobodu, vymění lidská práva. Přesně. Za iluzi bezpečí, kterou ano. nabízí systém. Ano. A to, že ta iluze je jenom iluzí, to bohužel už řada lidí neprohlédla, protože život nejde zabezpečit, pojistit a udělat takovým, abychom nevstupovali do žádný rizik. To je naprostá iluze. Život je nějaký nepředvídatelný růst a neustálá proměna a nejde ho vtěsnat do žádné škatulky kooperativy ani vlády. Tak to je nesmírně smutný a myslím si, že vlastně z jistého pohledu celé to tažení vlád světa bylo takovým velkým testem, co si lidé nechají líbit, když jsou vystaveni obrovskému tlaku, strachu, a že to byla taková zkouška, takový test, co lidé snesou a že bohužel v tom testu teda lidstvo jako globálně dopadlo velmi špatně, protože se ukázalo, že lidé jsou manipulovatelní strachem do velké míry. Do velmi velké míry. V podstatě první demonstrace vznikly, až když teda vlády strašily s tím, že se bude povinně očkovat. A to už teda bylo na lidi trochu moc. Na některé. To jsem teda si říkala, to je hodně velká odvaha, prostě takhle masově očkovat a povinně, jakože zavést povinné očkování. Tak to byly první momenty, až již teda vyleze do ulic lidi. Že už, a to byly jenom tisíce. To byla jedna z těch typických dezinformací, my jsme jich vypsali v iniciativě 21. Náš kolega lékař Vladimír Čížek je úplně vynikající v sestavování prezentací kritických, tak sestavil prezentaci systematicky mapující krok za krokem vládní dezinformace, to znamená vládní informace, které se zakrátko proměnily v nepravdy, tudíž dezinformace nebo misinformace. Pokud bychom si mysleli, že to nebyl záměr a že to byl skutečně jenom prostý omyl vlády, tak abych byl terminologicky přesný, tak to není dezinformace, ale misinformace. Tak tahle ta byla jedna z těch typických, že nebude žádné povinné očkování, to vláda tvrdila vlastně v roce 2020, že to jsou právě dezinformace, že budou nějaké covid pasy a že bude povinné očkování a že bude očkování dětí. To všechno vláda vehementně vyvracela, že to se nikdy, nikdy nestane a během krátké doby to všechno se stalo skutečností. Ano. Tak to je velké téma, jak je to s informacemi, dezinformacemi a vlastně komu vůbec můžeme věřit v dnešním světě, kde jsou ty správné zdroje informací. To je velké téma, ano. Ty jsi vlastně na to konto založil iniciativu 21. A jaký má hlavní úkol? No, iniciativa 21 vlastně vznikla v zápětí poté, co tlak vlády v listopadu loňského roku s manipulací a segregací očkovaných a neočkovaných dospěl do úplného vrcholu, kdy jako neočkovaní lidé byli zcela vytlačeni na okraji společnosti, to si pamatujeme všichni. Ano. Takže poté vznikla iniciativa 21 a vlastně naším prvním krokem společným bylo vyhlášení petice za zdraví a svobodu. Vlastně ty dvě pojmy zdraví a svoboda jsou klíčovými východisky naší skupiny a petice měla tři body. První se týkal naprosté dobrovolnosti očkování, to v té době nebylo, protože profesní skupiny byly nuceny k povinnému očkování.
Druhý bod se týkal právního státu a dodržování lidských práv a svobod v souladu s listinou základních lidských práv a svobod, což v té době právě kvůli segregačnímu přístupu vlády bylo hrubě porušováno. Stát pošlapával své vlastní zákony, pošlapával listinu, tedy pošlapával vlastně součást ústavy. A třetím bodem petice byl požadavek na vyvážené informování, minimálně ve veřejnoprávních médiích a současně na ukončení všech nějakých dehonestujících kampaní, které vlastně všechny oponenty počínají největšími odborníky, jako je třeba profesor Jiří Beran, tak od začátku byli označeni za dezinformátory a lháře oficiálně státem, tak aby tohle okamžitě vlastně bylo ukončeno a aby byla vyvážená diskuze odborná, aby byla vlastně otevřená ve veřejném prostoru. Tak to byl třetí požadavek naší petice. A právě je zajímavé, že ten třetí požadavek je vlastně v tuto chvíli ten nejspornější nebo nejproblematičtější, protože ten se vlastně zhoršil dokonce od té doby, co jsme petici napsali, zatímco ty první dva body se zlepšily. Ale vůbec nejsme v situaci, že bychom mohli usínat na vavřínech a myslet si, že povinné očkování a diskriminace, že skončily. V takové situaci bohužel nejsme. To jenom ta válka to přebyla nějakým způsobem, nebo krátkodobě ukončila. Protože kdyby nepřišla válka, tak možná ještě teď to řešíme. No, je to tak, že jako reálná válka blízko nás ukončila válku s covidem, boj s covidem, jak to stát nazýval, což samo o sobě je úplně absurdní termín, jako my pořád potřebujeme proti něčemu bojovat. A už tam vlastně je zakopaný pes jako v tom bojovném přístupu, tak nad tím jsem jako vždycky kroutil hlavou i srdcem, kdykoliv jsme viděli z oficiálních zdrojů, že stát vede boj s covidem, úspěšný boj s covidem. Mně připadalo naprosto absurdní, že ještě před měsícem nezačala válka, byl covid velkým problémem a najednou nebyl. A jenom přestala existovat. No, tak on přestal existovat jednak kvůli válce a jednak proto, že, ale najednou... že varianta Omikron skutečně jako přemazala skutečnost do té míry, že už bylo neúnosné pro stát předstírat aspoň na čas, že je covid tím nebetyčným problémem, protože omikronem onemocněli prakticky všichni a tím pádem si vytvořili přirozenou imunitu, která je mnohem lepší, mnohem silnější a mnohem vytrvalejší, než je imunita získaná očkováním. Takže už bylo opravdu za hranou dál něco předstírat v tu dobu, kdy to bylo tak exponovaným viditelným tématem. Ale lidé zapomínají, takže já si myslím, že za krátkou dobu vláda klidně vytáhne, a taky už to ministr Válek ohlašuje, s novou kampaní očkovací a s novou covidovou bublinou vytáhne znovu. Takže vlastně iniciativa 21 v tuto chvíli mapuje, co už jako méně jsme nuceni odporovat tomu, co se děje, než v zimě. Protože, jak jsem říkal, dva body ze tří naší petice byly dočasně splněny. Ale to, co my nyní děláme, tak je, že mapujeme následky covidové krize, především lékařské a potom psychosociální, zejména ve vztahu k dětem a školám. Mm-hmm. Takže vlastně zveřejňujeme, co se dělo, proto, abychom varovali občany a abychom je nějakým způsobem otužili a připravili, aby až to zase nastane znovu, ten cirkus, tak aby už byli kritičtější a tolik nebaštili tu vládní manipulaci. A myslíš, že to nastane ve stejné míře, jako to bylo před 2 lety? Že by jim to ještě prošlo, to znamená nechat děti doma a online výuka a další jiné restrikce? Máš pocit, že by jim to prošlo vládě, nebo že by se to vládla vůbec? Já doufám, že ne. Já doufám, že to množství lidí kritických a nějak prohlédnuvších se zvětšilo. I když o té mlčící
znormalizované většině si nedělám úplně iluze, ale přesto doufám, že k těm 20-30% lidí, kteří zůstali kritičtí, nenechali se naočkovat a podle jako různých jiných průzkumů nebo hledisek je to vždycky nějakých 20-30% lidí, kteří jsou v nějaké opozici vůči nějakým masáži vládní, nebo jsou nějakým způsobem progresivní v přijímání nových směrů životních. Takže se k těmto 20-30% nabalili nějací další a doufejme, že kdyby došlo skutečně k novým lockdownům, ačkoliv je ministr Válek zatím vylučuje, ale to nic neznamená. Mm-hmm. A kdyby došlo znovu k uzavírání škol a distanční výuce, která není výukou, ale jenom předstíráním výuky, a kdyby došlo k něčemu podobnému, k segregaci jako loni, tak já věřím, doufám, že by lidé vyšli do ulic už nikoli v tisících, ale v obrovském počtu a nenechali si to už líbit. Přesně. Nakonec masové demonstrace statisícové seděly v řadě měst Evropy už loni, Ano. Já bych si tipla, že teď má vláda zase jiný esa v rukávu, a to sice ekonomickou krizi. To je zase další forma masáže lidí, národa, protože tam ta škála strachu je taky velká, existenčních strachů. Tak děsím se toho, že k tomu očkování přibude ještě ekonomická krize, která se bude asi prohlubovat. Jak to vidíš ty? Nejsem ekonom, takže můžu vnímat jenom jako geograf, člověk, který vnímá rád souvislosti, což je můj přístup ke světu, tak samozřejmě vnímám, co se stalo se státní pokladnou a jaké jsou obrovské výdaje současné, Bůh ví, jaké vláda plánuje budoucí výdaje na boj s covidem a na jiné věci. Že lidé chudnou už teď je evidentní a že schudnou ještě víc je, myslím, nevyhnutelné. A otázka je, nakolik je to špatně a nakolik je to dobře. Na jedné straně samozřejmě soucítím se všemi sociálně slabými, kteří na to skutečně doplatí. Matky, samoživitelky, staří lidé, různě handicapovaní lidé. Takže těch je mi opravdu upřímně líto a myslím, že třeba pro ně by nějaká cílená podpora byla na místě. Na druhé straně rozdávat plošně příspěvek 5000 korun jako připadá naprosto absurdní pro vládu navíc, která se jako označuje za pravicovou. To je výsměch. Takovou almužnu plošnou rozdávat. To nic neřeší. Je potřeba naučit lidi chytat ryby a nikoli rozdávat ryby, jak praví písmo. Tak to jsem trošku odbočil. Ale chtěl jsem se zamyslet nad tím, jako, že na jedné straně, na druhé straně lidi chudnou a schudnou a ty skupiny ohrožené, ty na to nejvíc doplatí, těch je mi líto. Na druhé straně to, že se většinová společnost bude muset vzdát části svého luxusu, si myslím, že je v pořádku, že to je dobře, že to je jako něco, co ekologové jako předpokládali desítky let, že se budeme muset uskromnit, že není možné, abychom žili si nad poměry a spotřebovávali několik desítekrát víc surovin a energie než lidé v Indii nebo v Africe. Mm-hmm. To prostě není z hlediska globální spravedlnosti udržitelné a jestli to povede dlouhodobě ke snížení spotřeby, konzumu, tak je to jedině v pořádku. Druhá věc je, jak to budou lidé brát, co se stane, pokud ekonomická nouze přiměje lidi vyjít do ulic, tak v tomhle smyslu jako motivační faktor bude prospěšná. Honzo, když to tak jakoby shrneme do jednoho bodu, vlastně neustále jde o to, jak zastavit tu devastaci toho lidského ducha a duše. V podstatě ten konzum nás nutí neustále se soustředívat jenom na to hmotné a na sebeuspokojování a na prostě pokrytí těch základních životních potřeb.
Jaká je z toho cesta ven? Už jenom to, aby se teda lidi probudili, aby jim došlo, že takhle, to je cesta do pekel, kterou jdeme? Já myslím, že COVID je docela dobrým transformačním prostředkem na této cestě, že je to tak silný tlak, který jako, kterému lidi byli nuceni čelit víc kvůli vládním nařízením, než kvůli viru samotnému, ale to je nakonec jedno. Prostě byl to tak jako silný zásah do lidských životů, že určitě přispěl nějakým způsobem podstatným k proměně. Otázka je, co se stalo, protože na jedné straně určitě část probuzenějších, otevřenějších lidí to postačilo a jejich vývoj se urychlil a mohli třeba si uvědomit souvislosti ekologické, sociální. A na druhé straně ta idiotizace mas prostřednictvím médií, strachu a médií a závislostí jako pokročila taky, takže výsledkem vlastně je, že asi velká část populace se nějak zabarikádovala ve starém systému, když to řeknu jednoduše, a nějaká menší část udělala podstatné kroky. A vlastně to odpovídá i tomu, co normálně vnímáme ve vztazích společenských běžně, že tady vznikly hluboký příkopy mezi lidmi, který tu dřív takové příkopy nebyly. A že se společnost diferencuje. No. Já mám rád citát Stanislava Jerzy Lece z dávného před ještě socialistického Polska, takového aforisty. A on říkal, působení tlaku závisí na materiálu. Někteří se stávají většími, jiní menšími. Tak úplně jednoduchý příměr, můžeme říct skoro fyzikální. Co zmáčkneme, co se stane, tak to zmáčkneme fyzikálně, tak se to stane menší, ale člověk není jenom tělo, není jenom hmota, takže když je někdo zmáčknutý, tak ze sebe vydá víc, někdo ze sebe bohužel se ještě zmenší. Tak prostě jsme v lisu tady, jsme v lisu transformace a to jsme. Působí to na lidi různě. Řadě z nás se proměnily životy úplně, nejenom naše osobní, proměnily se nám okruhy přátel, mohly se nám proměnit politické preference. To je úplně zase speciální ještě téma jiné. No prostě už jenom na těchto příkladech jako je jasný, že když jsme někdo postrácel vztahy s většinou rodiny nebo s přáteli, tak že se děje něco opravdu podstatného, transformačního, protože to zasahuje lidskou psychiku hluboce, když s vámi přestanou mluvit sourozenci, nebo s vámi, s námi přestanou mluvit sourozenci a nejbližší lidé. Jo, souhlasím. Vidím tady ještě jednoho strašáka. K tomu konzumu se přidává další strašák. Já nevím, jak to přesně nazvat, možná technokracií, to, co se děje na východě, že vlastně člověk je od rána do večera monitorován systémem, státem, že dostává body za své chování, jestli náhodou zvýší rychlost, třeba a když jede na silnici, nebo jakýmkoliv způsobem se chová nebo nechová systémově, tak ten neustálý monitoring člověka, to mě děsí, že se může stát, že to za chvilku bude i tady v Evropě. A ty si říkala, že dokonce v zákulisí, že v italském městě Bologna už to zkouší. Mm-hmm. Sociální kredity po čínském vzoru, ano. Ano. No ale ono to spolu souvisí obojí. To, co jsi zmínila předtím, ekonomiku a konzum a vlastně výrobu, spotřebu, kde je člověk jenom součástí stroje. Konzument, malé kolečko ve velkém stroji, tak vlastně tohle je další součástí toho stroje. Je takový nádherný esej Paula Kingsnorta, irského spisovatele, esejisty a ekologa, který napsal o Vánocích teď, během Vánoc a po vánočního času.
A on vlastně celý tenhle ten moloch nazývá stroj, jednoduše s velkým se. To je prostě stroj a je to nějaký, je to nějaké, nějaká technokratická, nějaký technokratický systém, ano, prostě technokraticko-politický systém, ano, který chce lidi ovládat a udělat z nich skutečně jenom konzumenty. Existuje dokonce krásný pojem limbický kapitalismus, což je jako takový systém výroby a spotřeby, kde stát bude bezprostředně zaangažovaný do toho, aby do toho, do čeho byl primárně zaangažovaný průmysl a obchod, aby lidé konzumovali, aby se skutečně otáčeli jako hladce namazené kolečka a konzumovali. No a samozřejmě k tomu je potřeba sledovat finanční toky, je potřeba sledovat pro reklamu lidské zájmy a jejich obchodní priority a tak dál, takže to všechno spolu souvisí a tahle ta technokratická totalita, to je vlastně to, oč tu jde. Jako COVID je jenom, podle mého názoru, je pouze záminkou nebo nástrojem k tomu, co se děje. A vlastně nejznámější propagátor tohoto směru, Klaus Schwab, Světové ekonomické fórum a jeho slavná publikace Great Reset, tak on tam doslova říká, že COVID je jednou z nejméně rizikových pandemií, které vůbec v dějinách lidstva byly, a že podstatné pro vývoj lidstva nebude virus sám a lékařské aspekty, ale budou to reakce systému na COVID. A tohle řekl Klaus Schwab jako světový lídr a nikdo ho za to neperzekvoval, zatímco kdyby člověk běžný řekl něco takového, že virus není tak moc nebezpečný jako reakce států na něj, tak by za to se možná dokonce dostal do vězení. Chystá se tady zákon o dezinformacích. Bůh ví, jestli za takový výrok by člověk nebyl za půl roku odsouzený. Čili to všechno směřuje k tomu vlastně úplně si podmanit člověka a jeho energii. Podmanit si jeho život. No, je to směr, který... O tom systému jde. Je to směr... Není to nic překvapivého, protože je to jenom dotažení. Vlastně ten COVID je jenom akcelerací, jak už jsme o tom mluvili. Ano. Jak lidské transformace, tak zároveň je to jako obrovská příležitost pro tento přístup stroje, na který už jsme na tohle koně už jsme jako nasedli dávno. Ve chvíli, kdy jsme začali milovat moderní technologie, stali jsme se na nich závislými, tak jsme už ve chvíli, kdy každý má v kapse placatý telefon, takzvaný chytrý, který pomocí něhož je možné pořád monitorovat náš pohyb například, tak už jsme jako přistoupili. A krok za krokem jako přistupujeme dál na to, že vyměňujeme svoji svobodu za pohodlnější život, za zabezpečenější život. A probíhá to tak, že vždycky se nějaké nové technologie, se udělá báječná reklama, část lidí na to naskočí, technooptimistů, milují to, stanou se na tom závislým, napřed se říká, že to je jenom dobrovolné a že to je nějaký jenom experiment, a potom se to postupně stává v uvozovkách normálním, běžným, a potom se to nakonec stane povinným, uzákoněným. Takže zatímco před 2 lety byly COVID pasy, vláda popírala, že něco takového existuje, vůbec by mohlo být, no tak se bez pochyby za nějaký čas dočkáme toho, že bez QR kódu se nedostaneme ani za nejbližší hranici. Tak to je ten, jenom jsem se snažil popsat ten proces, který je strašně rychlý, během něhož se z něčeho nepředstavitelného, co je nám protivné, během velice krátké doby v této rychlé době stane něco, co bude jakoby normální a potom povinné, bez čeho vlastně člověk bude odsouzený, vyloučený ze společnosti. Možná půjde přežít bez COVID pasů ještě po nějaký čas, ale třeba se už nikomu nepodíváme.
tak to všechno je... A když nebude o covid pas, tak vymyslí něco jiného. Budou to jiný čipy, budou to jiný pasy. Budou to možná nějaký osobní pasy, kde vlastně... No, tak ono se to všechno spojí. Je jako totální vlastně monitoring. Principem covid pasu je, že se sloučí vlastně lékařské informace, lékařská data, osobní, personální data a finanční data. Přesně, že budeme vlastně pomocí čipu, mikročipu, budeme jako perfektně napojeni na systém zdravotní, na systém osobní a na systém finanční, takže to je ten cíl. Vlastně cíl je internet těl, tomu říká, kdy vlastně jako člověk se stane jako kyborgem, nebo ne ještě úplně umělou inteligencí, ale člověk stále ještě živý běžný homo sapiens, bude natolik napojen pomocí technologií, že bude vlastně moc neustále přijímat přímo skrze své tělo a vysílat informace do globálního informačního pole. A to je jeden z cílů tohoto směru. Takže nejde jenom o jeden čip, který bychom měli tady někde mezi palcem a ukazováčkem, pomocí kterého se nám budou otvírat dveře, nebo budeme chodit do menzy, což jako se děje už několik let v různých firmách světa, ale jako budeme v různých částech těla mít zamontované různé senzory, pomocí nichž budeme geniálně moct komunikovat stále s celým světem, s libovolnou osobou a s libovolným produktem na Zemi, protože každý produkt bude napojen na tu úžasnou síť a bude vysílat a my si budeme moct přímo povídat tady s tím šálkem nebo s tou propiskou nebo se svým autem snů. Tak to jsou jako orwellovské otřesné jako vize, ale bohužel se to tímhle směrem sune a jako světoví lídři se scházejí a neustále tyto vize jako prohlubují. Takže to je, covid je skutečně jenom pokusem, jak tohle postrčit velmi vítaným. Jak z toho ven? Jak vidíš tady nějakou šanci, naději, že se všechno zvrátí? Že lidstvo zase se vrátí ke své svobodě? No, tak... Že tady nastane někdy v budoucnu jiný systém, svobodnější systém? Určitě, protože člověk není pánem situace. Jako to, že můžeme mít všechno pod kontrolou a všechno ovládat, to je vlastně zdání, pokud je člověk uvažuje v rámci systému stroje, tak to tak vypadá, ale jako země a příroda nejsou stroj. Jsou mnohem mocnější, my lidé nejsou z toho ovládat a kontrolovat přírodu a zemi, protože ji nestvořili a jen země jako součást kosmu s jeho přírodními zákony a duchovními zákony je neskonale mocnější, než je stroj, který stvořil člověk během posledních 300 let od éry racionalismu a osvícenství. Takže není pochyb z hlediska nějakého nadhledu nebo dlouhodobé vize, že tenhle směr nemá jako šanci, ale čím budeme muset ještě projít, než to takhle dopadne, to je otázka. Tak to byla taková, řekněme, filozofičtější odpověď na tvoji otázku a nějaká obyčejnější odpověď, jestli jaká je naděje, tu vidím v občanské aktivitě a v probouzení lidí, v tom, že si to lidi nenechají líbit. Ano, půjdou do ulic minimálně. Že půjdou do ulic a že tyhle trendy umělé inteligence a ovládání, sledování, že odmítnou. Nebo v první chvíli, že odmítnou tu manipulaci prostřednictvím covidových restrikcí, kde to je evidentní, jestli lidé nakolik odmítnou nebo neodmítnou mikročipy a umělou inteligenci, to já skutečně nevím, ale upřímně řečeno, zatím ta reklama je mocná a lidem se to spíš líbí jako hračky, ale lidi se učí prostřednictvím krizí a bez otřesů ani osobně, ani kolektivně nějaké podstatné kroky ve vývoji nedělají, tak uvidíme, co ještě budeme muset zažít, než dojde k tomu, že to v tomto smyslu
a dopadne dobře. Tady je takový, no, mám tady nádherný k tomu báseň. Povídej, přečti. Tady je nádherná báseň, kterou končí esej Paula Kingsnorta, o které jsem tu už mluvil, od britského spisovatele a básníka a dramatika Davida Herberta Lawrence. A bych přečetl. A možná je to nakonec, možná ještě nekončíme, jenom teď se to k tomu hodí, tak to povím. Mluví o triumfu stroje, ale stroj nikdy nezvítězí. Tisíce staletí bez člověka se rozvíjely kapradiny, bílé jazyky akantu šplíchající do slunce. Až po jedno smutné století, kdy stroje zvítězily, válcovali nás sem a tam a třásli skřivaním hnízdem, dokud se vejce nerozbila. Třeste bažinami, dokud husy neodejdou a divoké labutě neodletí a nezaspívají nám labutí píseň. Tvrdě, tvrdě se po zemi valí stroje, avšak přes některá srdce nikdy neprojedou. Mrazí. Honzo, viděl jsi Doktora Strange 2? Teď běží v kinech. Nebo doufám, že ještě poběží. Ve dvojce jde hlavně o paralelní světy. A v těch paralelních světech ukazují planetu Zemi jakoby vyrovnání k tomu, co tady je špatně. Čili města byly plný květů a plný prostě rostlin a lidi byli šedivější než to město, protože město bylo rozkvetlé. Ten nástřel těch paralelních světů, že si člověk uvědomil, že v podstatě tím, jak žijeme a to, co myslíme a to, co vytváříme, tak automaticky vytváříme nějaký protisvět. Proti energii. Rozumíš tomu? Jasně. Když je kivadlo v jedné rovině. Jasně. Tak to je něco, v co já věřím a vím, že ten extrém, který se tady plodí, to, že prostě dáváme přednost strojům, nebo část lidstva dává přednost strojům, ten extrém, že vlastně jsme nuceni konzumovat, nebo tomu podléháme konzumu, že jednoho dne se to vychýlí do druhého extrému, že zase navrátíme k přírodě, že vlastně tady bude mít znova sílu duch a duše, že to nebylo prostě o technokracii, nebude to o konzumu, bude to zase o tom skutečném bytí člověka, protože my nejsme stroje, my nejsme jenom těla. Tak věřím, že kéž bych se toho ještě mohla dožít a věřím, že se toho dožiju. Aspoň toho převratu, toho zlomu. No, ale tak celá desetiletí vlastně ekologové, nejen ekologové, mystikové, probuzení lidé, vizionáři mluví o, kde je ten turning point, bod obratu, ano. Kdy už bude jako vlastně ekologové osvícení politikové, jako minimálně od zprávy Římského klubu v roce 72 měli jasné informace a od dob klimatické krize o dvě desetiletí později už úplně, že vlastně lidstvo žije naprosto neudržitelně. Takže jako kde je ten bod obratu, slavná Kaprova kniha, to už je taky skoro 30 let, tak o tom to vlastně mluvíme, no tak teď možná už se to opravdu přiblížilo, tak vlastně z jedné strany je to těžké a z druhé strany buďme za to vděční, že se to děje. A že do budoucna budeme přesně vidět, co nechceme. No, ano, tak ano, to je nějaký pojem dokonce psychologický, že člověk je a mistake making machine, nebo tak nějak, že se učíme prostřednictvím chyb. Mm-hmm. Ano. Co se týče toho bodu obratu, vzpomněla jsem si na to během covidu. Říkám, jako cítím, vypadá to, jako kdyby právě nastával ten obrat. Ale protože čas na planetě Zemi je velmi pomalý, tak možná ty skutečné výsledky uvidím až mnohem později. Ale během těch dvou let jsem měla pocit, kolem roku 2021, že nastává bod zlomu. No a ta tvoje otázka předchozí nebo slova mě vlastně vedou k tomu, že
Že je tady jasný doklad o tom, co se děje, protože to můžeme vnímat ve svém bezprostředním osobním životě, že to, co vysíláme, to přitahujeme, to platí. Lidi, kteří nám teď nově přicházejí do cesty, tak jsou jiní, než byli ti předtím. Můžeme žalit našich kamarádů nebo kolegů, kteří jsou teď, doufáme, dočasně na druhém břehu. Ale ti, kteří přišli nově, kteří jsme si přitáhli, tak jsou báční. Tak se to nějak převrstvuje, vlastně nějaká velká míchačka, který s náma míchá v tom hrnci a v tom kotli. Tak je to náročný, ale buďme za to rádi. Ano, je to velmi náročný. Honzo, prosím tě, jaký ty máš program do dalších měsíců, let? Co je tvým největší metou v rámci tvé iniciativy, v rámci vůbec tvého působení? Já myslím, že život je teď tak rychlý, že plánovat něco na léta z hlediska práce a nějakého místa ve světě, to bych si vůbec netroufal, protože jsem ještě před rokem, ani 3/4 rokem vůbec netušil, co budu dělat teď a že bude iniciativa 21. Ale tak pro nejbližší měsíce určitě bychom chtěli pokračovat v mapování následků covidismu, jak jsem říkal už, a nějak výsledky toho mapování zveřejňovat tak, aby aspoň tu víc naslouchající část veřejnosti se k ním tyhle informace dostaly, aby se trošku mohli proměnit svoje vnímání světa. A určitě bychom byli rádi, kdybychom byli jednou ze skupin, která nějak zabrání nebo přinejmenším oslabí nástup nějaké podzimní nové vládní vlny restrikcí nových. A budeme pozbuzovat lidi, protože my jsme si vlastně dali do vínku iniciativa 21, že nejenom budeme pracovat kvalitně s informacemi, myslím si, že jsme skupinou, která opravdu pracuje velice pečlivě, kvalitně, profesionálně s informacemi, vyhledáváme si nejlepší zdroje, to, co zveřejňujeme, nestojí na vodě. Ale zároveň, že probouzíme lidi, že chceme aktivizovat nějakým způsobem dřímající veřejnost, že jako chceme propojit na jedné straně kvalitní odborné informace, ale na druhé straně občanskou práci. Takže se snažíme pracovat třeba s médií, což není vůbec jednoduché, protože média sehrála v celé věci naprosto katastrofální roli, stala se vlastně tlampačem strachu. Já jsem chtěla ještě jenom tě za to pochválit a poděkovat ti za to, že informace, které si obstaráváte, máte opravdu, kam až to jde, prověřené, ověřené, no. Že spousta lidí pracuje s dezinformací, jak se tomu říká? No, dezinformace. Ale některé jsou opravdu dezinformace. A kolikrát jsem si říkala, lidi, co přicházejí s konspiračními teoriemi, že ne všechny konspirační teorie jsou opravdu pravdivé, že často prostě to je vystřelování od boku, nějaký představy, iluze. A že i tam by se měli lidi naučit rozlišovat a jsem moc ráda, že zrovna patříš těm, kteří, když pracují s teoriemi, ať konspiračními nebo nekonspiračními, že si to ověřujete, že opravdu se snažíte předávat lidem kvalitní informace. Já si myslím, že to je moc důležitý. Je, určitě. No. Já jsem jako tiskový mluvčí ekologický v Hnutí Duha jsem psal během 7-8 let, kterou jsem tu práci dělal, jako možná několik set tiskových zpráv a jako v každé bylo třeba 10 odborných zdrojů. A teď píšeme tiskové zprávy, v kterých je 20 až 30 zdrojů. A stalo se mi, že novináři mi řekli, ta vaše studie, a to byla tisková zpráva, to nebyla žádná studie, ale je fakt, že ty zprávy jsou dlouhé relativně, mají třeba 7 stránek a vzadu jsou 2,5 strany odborné literatury. Tak já jsem za to taky rád, protože to je nějakým mým jakoby přístupem práci celoživotním, s kterým jsem třeba vstupoval do Greenpeace, že se mi líbí kombinace ke odborné profesionality a zároveň občanské radikality, že si myslím, že je možné to krásně spojit, že se to vůbec nevylučuje a že třeba i naši akademici by mohli být trochu odvážnější a
občansky aktivnější a ne se tolik bát o svoji pověst, když vystoupí z davu. Takže na jedné straně odborný základ a na druhé straně odvaha. To je asi nejlepší přístup, myslím. Určitě. Tak je zajímavé, jak se náš tým sešel, protože my jsme se vůbec neznali. Jsme lidé z celé republiky, od Ostravy přes Moravu, Olomouc, z České Budějovice, Teplice. Prostě z Prahy úplně minimum lidí. Ale vlastně je to krásný a je to příklad toho, o čem jsem mluvil, jak se nově najdou lidi, vyčichají se a spojí se. Tak je to právě jasný doklad toho, co se v tom energetickém poli děje, že se jako magnety potom přitáhnou lidi, kteří spolu můžou jít kus cesty a něco užitečného spolu vytvořit v týmu. A jinak jsi se ptala, co za léta, já nevím, co za léta, ale já bych se určitě chtěl zase časem vrátit k ekologické práci, protože to považuji za svoji jako srdeční záležitost. Moje srdeční záležitost. A že mě sice teď přitáhlo tohle, protože jsem říkal, že tam vlastně to jako atak na život byl nejsilnější, ale to samozřejmě vůbec neznamená, že během této doby příroda netrpí, jako se nezastavilo samozřejmě, bohužel, jako ani od ubývání pralesů až po klimatickou jako krizi, to všechno trvá dál. Tak jenom to jako převrstvili jiné problémy a je to vlastně varující, protože kvůli covidu se třeba téma ekologické úplně vytratilo. Ono bylo vždycky popelkou v české politice. A vlastně po 2 roky teď je ultra popelkou, tak to určitě věci neprospívá. Tak jsem moc rád, že moji kolegové pokračují a dělají, co můžou a jsou v tom vytrvalí a nepolevují. Velký dík jim a hlavně velký dík tobě. Já ti říkám rytíři, já zůstanu toho, protože jsi takový rytíř světla. Děkuju. Rytíř za planetu, bojovník za planetu. Já ti chci poděkovat, my ti všichni děkujeme a já myslím, že příroda ti děkuje nejvíc. Je hodně situací, skrze které jsi pomohl, zachránil, takže velký dík od nás všech. Děkuju. A přejeme ti, ať máš co nejvíc síly a moudrosti v pokračování tvé úžasné aktivity. Děkuju za krásné slova a za pozvání a já určitě se ve svých snaženích budu pokračovat. I když musím říct, že skutečně pro mě jako poststudenta, já už jsem byl krátce z vysoké školy v listopadu 89, ale přesto jsem se vrátil na fakultu a byl jsem v občanském fóru brněnském a byl jsem prostě velmi aktivní z celého listopadového a polistopadového hnutí, takže musím říct, že to je pro mě jako šok vnímat, co se ve společnosti děje, jak je možné znovu zavádět očividnou cenzuru ze strany státu, jak je možné, že si to lidé nechají líbit a že to dokonce obhajují. To jsou věci, protože braní svobody lidem a porušování lidských práv státem, naprosto flagrantní překračování listiny práv a svobod vládou, kde soudy ruší v desítkách soudních rozhodnutí, ruší bohužel ex post po roce třeba ruší nařízení vlády, to je něco absurdního, to jako mě jako listopadového aktivistu a celoživotního aktivního člověka, to mě fakt jako šokuje. A jsem šokovaný z přístupu vlády, která jako se stavěla do role zachránce po Babišovi, že tohle dopustí. Budeme muset do ulic všichni. No, jo. Vytvořit nějakou kompaktní skupinu. A ještě jedna pozitivní věc, že se lidé organizují decentrálně, protože skutečně třeba
To, že neočkovaní neměli přístup k službám některým, tak se začali vypomáhat navzájem, takže po republice vznikají desítky místních skupin lidí, kteří se v těchto těžké době navzájem našli a vypomáhali si. A ty sítě se nerozpadají, oni naopak posilují. Výborně. Takže je tady nějaké úžasné hnutí zdola, které je autonomní a které vytváří ten model nějaké relativní soběstačnosti a autonomie v protikladu k tomu stroji Klause Schwaba, o kterém jsme mluvili. Tak v tom je taky velká naděje. Je. Moc ti děkujeme za všechno. Taky díky.